Čau, takže dneska jsme navštívili Olomouc. Přišlo se nás tady celkem hodně. Jen sem tam sněžilo, foukalo, byla hrozná zima. A tak pojďme se podívat, jak se jezdilo. Co? Sněží, je to super. Je to jen nechal, že nevíte? Ne, tak jo. No, já jsem moderní Kaufland. Ještě Kaufland těch 7 mám dobré kupony, ale nevím, ale to jo. No, pojď, pojď. A umrdávači. Jo, jo. Tak co to dělá? Tady jdeme KP nebo Vader Slide, nevím jak se to nazývá, do fanboxu a pak manuál přesvolej tady to. Tak jsem kampion. Off. Co to rází? Dobře. Měli mě. Jo. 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 Transfer. Jo. Yeah, Voltep. Tak je tam bohle. Jsi vzduch. Tady tam nic není. Dans l'esprit, c'est vrai.